Ahoj, lásko. Ahoj. Promiň, já jsem dneska příšerný den, fakt to bylo hrozně. Představ si, my jsme zamotali do toho augustového plánu tak, že my jsme tam vůbec nevěděli uplacírovat toho Kandráča, hruza. No, tak to je velká zodpovědnost být hlavní dramaturg kulturného domu. No, to je. Kaj? Jo, jo, Segedin, výborně. A chlapci? Ty ani mi nemluv. Mě pěkně dožrali. Představ si, těma svýma blbejma forkama zvedli žluč celému kulturáku, včetně pana ředitele. A kde jsou? Čo, oni nepřišli s tebou? Ale nehovor, že si jich zabudol v kulturáku. Aj z kulturáku, já jsem nechal u Marcineku. Ty si ho odniesol k Zdenovi? Že tam je tante Olga. Ahoj, pěkně naštvaná. Jo, prosím tě, a ustel ještě pro Vencu. Aj Venca už přišel. Lácko.